V Jeruzalémě býval uložen vzácný drahokam, o kterém legenda praví, že jej archanděl Michael vyrazil z Luciferovy koruny, když jej v dávném zápasu svrhl z nebes. Na dvoře krále Šalamouna byla z tohoto kamene vyrobena číše, která se dostala do držení rodiny Panny Marie. Později ji použil Kristus při poslední večeři a byla do ní také zachycena jeho krev při ukřižování. Tajemný svatý grál. A s touto podivuhodnou nádobou se setkali i apoštolové Slovanů, svatí Cyril a Metoděj. Istanbul, kdysi mocná východořímská Konstantinopolis, je městem, z něhož se před staletími vydali šiřitelé křesťanství Cyril a Metoděj na vzdálenou Velkou Moravu. Panuje obecný dojem, že o postavách slovanských věrozvěstů Cyrilovi a Metodějovi a o jejich působení na Velké Moravě víme ze školních lavic prakticky všechno. Skutečnost však bývá jiná. Bratři byli osobnostmi výjimečných kvalit. Konstantin, známější pod řeholním jménem Cyril, patřil k největším vzdělancům Evropy. U byzantského dvora se těšil mimořádné úctě jako filozof a znalec jazyků. Císař jej pověřoval různými diplomatickými úkoly a misiemi. Na rozdíl od Konstantina Cyrila vynikal jeho bratr Metoděj především organizačními schopnostmi, které uplatnil v armádě a státní správě. Pod Cyrilovým vlivem se ale i on vzdal světské kariéry a věnoval se duchovním zájmům. Během misijní cesty k národu Chazarů podnikli bratři jakési archeologické pátrání po ostatcích jednoho z prvních papežů, mučedníka svatého Klimenta, který byl ve 2. století po Kristu zavražděn na Krymu. Víme, že touha mít památku, předmět, anebo dokonce i část oděvu, je vlastně lidskou touhou, protože my lidé nejsme jenom jaksi duchovní bytosti, ale jsme především také i bytosti, které hmatají, které pozorují, poměřují, a tak také vzniká i touha po relikvích. Víme, že tyto starobylé předměty mají svoji tradici, mají tedy i svůj někdy legendární život. Současná exaktní věda může tyto zprávy prověřovat, zkoumat konkrétní předměty a ptát se na jejich pravdivost. Cyril s Metodějem byli ve svém pátrání po ostatcích svatého Klimenta s největší pravděpodobností úspěšní. Svatý Kliment zahynul násilnou smrtí v dobách římského pronásledování křesťanství. Prý byl popraven tak, že mu byla na krk uvázána těžká lodní kotva a byl uvržen na místo pravidelně zaplavované mořským přílivem. Cyril s Metodějem skutečně na jednom ostrůvku u mořského pobřeží vykopali z písku kostru muže, která měla na krku železný řetěz s mohutnou kotvou. Úcta k ostatkům svatých, ta je stará jako křesťanství samo. Pochopitelně největší úcty požívají předměty spjaté s umučením Kristovým. Kříž, na kterém umíral, tak ten je v mnoha svých úlomcích předmětem úcty po celém světě. Patří sem též trny z Kristovy trnové koruny, 4 z nich se nacházejí i v Čechách. Známé je také turínské plátno, do kterého byl prý Kristus zabalen, když byl kladen do hrobu, a mnoho dalších podobných předmětů. Zájem o křesťanské starožitnosti, spojený s hlubokou znalostí cizích jazyků, byl příčinou, proč byla svatému Cyrilovi svěřena správa památné knihovny při chrámu svaté moudrosti Hagia Sophia v Konstantinopoli. A právě tam se setkal se svatým grálem. Ale co to vlastně grál je? Mělo jít o nádobu, z níž Kristus pil s učedníky víno při poslední večeři a do níž byla o 2 dny později zachycena jeho vlastní krev, když zemřel na kříži. Číše byla uchovávána prvními křesťany a posléze odvezena do Evropy.
Podle jedné z verzí přivezli grál na západ svatý Petr s apoštolem Markem, podle jiné to byl Josef z Arimatie a rodina Máří Magdaleny. Legenda o svatém grálu má své kořeny ve středověké literatuře. Tady bych chtěl připomenout především Titurelův spis, kde se hovoří o tom původu svatého grálu. Ta úcta ke grálu vychází vlastně z úcty ke krvi a tělu páně. A v podstatě jde o to, že když byl Kristus ukřižován, tak Josef Arimatýský, o kterém z písma víme, že jednak zakoupil plátno, jednak zakoupil hrob, tak také prý zachytil do poháru krev Kristovu. A právě tato krev Kristova v poháru měla mít zázračné účinky. Grál byl prý uložen v italském Janově. Při pronásledování křesťanů za císaře Valeriána byl zatčen Jáhen Laurentius, česky zvaný Vavřinec, a drasticky mučen, aby vydal ukryté křesťanské poklady, mezi nimi i grál. Nic neprozradil a vzácná nádoba zůstala ukryta. Později s ní byla ztotožňována zelená číše z egyptského skla, uložená v janovské bazilice San Lorenzo. Podle jiné verze však Vavřinec odeslal grál k příbuzným do Španěl. Má jít o achátovou nádobu uloženou v katedrále Santo Cáliz ve Valencii. Ve 13. století vznikaly veršované romány s motivem grálu. Prvním z nich byl nedokončený spis francouzského básníka Chrétiena de Troyes, nazvaný Perceval, ve kterém tradice o Kristově kalichu splynula s bájemi o králi Artušovi a rytířích kruhového stolu. Právě v tomto díle bylo poprvé použito označení grál. Jde o slovo keltského původu označující mísu pro servírování ryb. Ryba, řecky ichthys, zkratkou IH, Jesus Christos, byla v křesťanské symbolice jedním ze znamení spasitele. V románu se proto na grálu nepodávají fyzické ryby, ale mešní chléb, řecky hostie, čili oběť. To připomíná další památku. Liturgický talíř, známý jako Patin de Serpentin, který se nachází v pařížském Louvru. Talíř je zhotoven z drahého tmavozeleného kamene, vykládaného zlatými vyobrazeními ryb. Jiným kandidátem na ztotožnění s grálem je achátové mísidlo na víno, takzvaný kratér, ve sbírkách vídeňského Hofburgu. Na jeho dně se prý v minulosti objevoval a zase mizel nápis v neznámém písmu. Kratér znamená mísu a souvisí se slovem kráter, označujícím prohlubeň, vzniklou například při dopadu meteoritu. Někteří literáti a ezoterici v této souvislosti zmiňují starou legendu o drahokamu, který archanděl Michael vyrazil z koruny Luciferovi a který dopadl na zem, kde z něj byl vyroben grál. Připomínají přitom tvar české kotliny a její geologickou minulost a obrazně popisují oblast Čech jako otisk hvězdného drahokamu, grálu v krajině. Všechny nádoby, které byly se svatým grálem spojovány, s výjimkou skleněné janovské číše, byly zhotoveny ze vzácných druhů kamene. Takový materiál uvádějí i literární následovníci Chrétiena de Troyes, mezi nimi také francouzský kněz Robert de Boron, který poprvé grál výslovně označil za kamenný kalich. Pod vlivem četby zmíněných autorů si mnozí křesťanští panovníci nechávali zhotovovat jakési repliky nebo přiznané kopie svatého grálu. Tak také český král a císař Karel IV. Si nechal vyrobit onyxovou číši, která je dodnes součástí svatovického pokladu. V případě těchto kopií se vlastně jednalo o ikony vzácné památky, podobně jako když se na samostatných obrazech malovaly různé relikvie spojované s Kristovým ukřižováním, tedy trnová koruna, kopí, hřeby a další. S takovými vyobrazeními se u nás setkáváme například v rukopise pasionálu abatyše Kunhuty z první poloviny 14. století. Mezi těmito obrazy ostatně najdeme také kalich, jako symbol kalicha hořkosti zmiňovaného Kristem během modlitby v Getsemanské zahradě a současně připomínku mešní oběti. Uvedené tradice a literární díla nám však mohou říci jen málo o identifikaci a skutečných osudech grálu. Jisté vodítko nicméně podávají jejich popisy králového obřadu, jemuž jsou někteří z románových hrdinů přítomní.
Vlíčení kretie na Detroit se objevuje jako jedna z rekvizit obřadu také podivuhodné krvácející kopí. Zatímco sem tam rozmlouvají, boční dveře se otvírají a mladé páže vstupuje, s ním bílé kopí tady je. On za střed ratiště ho nese a v září svic hned zaleskne se. Šlo o památné Longinovo kopí. Zbraň, která kdysi probodla Kristovo srdce a byla stotožňována s kopím, které se za časů Karla IV. Nacházelo s ostatními říšskými svátostinami v Čechách, nejprve v Praze a pak na hradě Karlštejně. Říšské svátostiny jsou soubor ostatků a různých artefaktů, které tvoří korunovační poklad svaté říše římské. Na rozdíl od ostatních korunovačních pokladů, včetně toho českého, kde hlavním předmětem je koruna, tak u toho říšského je to Longinovo kopí, neboli kopí osudu, kterým svatý Longin probodnul Ježíše Krista na kříži. Tomuto kopí byla připisována zázračná moc a tradovalo se, že kdo je jeho vlastníkem a je srozuměn s jeho mocí, má ve svých rukou osudy světa, ať k jeho dobru či zlu. V 19. století bylo uloženo v pokladnici vídeňského Hofburgu. Po anšlusu Rakouska v roce 1938 se však kopí zmocnil osobně Adolf Hitler. V dubnu 1945 jej objevila u Norimberka americká Pettonova armáda a kopí se navrátilo zpět do Vídně. Podle některých badatelů však jde o falzifikát a zázračná zbraň prý byla odvezena do Spojených států. Co ale o zázračném kopí vypráví biblické a legendární tradice? Když římští vojáci Ježíše ukřižovali, chtěli mu, jak bylo zvykem, zlámat holení kosti, aby urychlili odsouzencovu smrt. Když ale vojáci přistoupili blíž k Ježíšovi, zdál se jim už mrtvý. Nezdržovali se proto lámáním jeho nohou, pouze mu jeden z nich, Longinus, pro jistotu probodl kopím bok. Mimo děk tak naplnil starozákonní proroctví, že spasiteli nebude zlomena žádná kost v těle. Středověký spis Legenda Aurea vypravuje, že při probodení Kristova těla vytryskly proudy krve a vody a zasáhly Longinovi od mládí slabé oči a ty se zcela uzdravily. Pod vlivem tohoto zážitku se pak Longinus stal horlivým křesťanem. Kopí posvěcené Kristovou krví získalo léčivou moc a bylo uchováváno Longinovými dědici. Ve středověkých románech dotekem Longinova kopí zbožný rytíř Galát uzdravil nemoc bájného krále rybáře. Podle apokryfní tradice při snímání Kristova těla z kříže dbali jeho blízcí v duchu židovských pietních zvyklostí, aby nedošlo ke znesvěcení prolité krve. Proto Josef z Arimatie zachytil Kristovu krev do kalicha. Shodou okolností šlo o tutéž nádobu, ze které Kristus před svým zatčením pil s učedníky víno při poslední večeři. Památky spjaté s grálskou tradicí najdeme také v české středověké kultuře. Architektonickou projekcí svatého grálu byla kaple Božího těla a krve, která byla vystavěna uprostřed dnešního Karlova náměstí na Novém městě pražském. A nejenom, že v jejím zasvěcení bylo to téma Eucharistie, Boží tělo a Boží krev, ale samotná ta kaple měla tvar kalicha. Například v iluminacích Bible Václava IV. Je vymalovaná přímo jako gotický kalich. Kapli nechal vystavět Karel IV. A měla zcela specifické poslání, kvůli kterému se k ní sjížděly zástupy poutníků z celé střední Evropy. Tato památná kaple byla bohužel za josefínských reforem zrušena a roku 1791 zbořena. Symbol kalicha, kopí i další motivy v obřadu grálu mají výrazně alegorický význam a mohou poukazovat ke světu východní byzantské liturgie. Zatímco v západním obřadu se při mši láme nekvašený chléb v podobě okrouhlých hostií, východní křesťané používají při své bohoslužbě bochníček chleba kvašeného, který kněz před mší specifickým způsobem připravuje.
první částí svaté liturgie je takzvaná proskomídie, ve které kněz připravuje obětní chléb, který se nazývá prosfora, a to tím, že z něj vykrajuje jednotlivé částice, které potom klade na diskos. Ke krájení mešního chleba kněz používá nástroj, který je zmenšeninou Longinova kopí. Vyřízne z bochníčku středovou část, která se nazývá beránek, staroslovensky ahnec, a za recitace textů proroka Izajáše symbolickým kopím chléb probodne. Poté požehná víno a vodu a cituje slova apoštola Jana. Ten, kdo to viděl, vydává o tom svědectví a jeho svědectví je pravdivé. To odkazuje na probodení srdce, nejsvětějšího srdce Pána Ježíše Krista, z kterého vyšla krev a voda, a tím byla uskutečněna nejsvětější oběť, která obmyla hřích Adamův i hříchy celého světa. A právě tato oběť je tím tajemstvím, které se potom znovu zpřítomňuje při svaté liturgii, při proměňování, když se ten chléb a víno promění znovu v tělo a krev Pána Ježíše a jeho oběť se nekrvavým způsobem znovu zpřítomňuje. Když jedli, vzal chléb, požehnal, lámal a dával jim se slovy: vezměte, toto jest mé tělo. Pak vzal kalich, vzdal díky, podal jim ho a pili z něho všichni. A řekl jim: toto jest má krev, která spečeťuje smlouvu a prolévá se za mnohé. Amen pravím vám, že nebudu již píti z plodu vinné révy až do toho dne, kdy budu pít nový kalich v Božím království. Evangelium podle Marka. Do symbolu grálu si ale mnozí středověcí autoři promítali další představy a v grálské tradici splynuli pohanské báje o nádobách nesmrtelnosti s křesťanskými legendami. Podle některých románů mohl grál dokonce nabývat různých podob. Mohl být kalichem, ale také knihou či oltářem. Německý básník 13. století Wolfram von Eschenbach ho popisuje jako vzácný kámen obdařený divotvornými vlastnostmi. Ano, dík tomuto kameni nestárne žádné stvoření. Žádný út pravím, žádný sval. A má tento kámen jméno Grál. Zvláštní poetika, která Grál obestírá, přitahuje romantické umělce od Richarda Wagnera po Stevena Spielberga, ale také okultisty, svérázné proroky i senzacechtivé podvodníky. A charakter Grálu se opět mění podle vkusu vykladačů. Vidíme Grál jako tajemství gnostiků či templářů, jako symbol rasově čisté krve v pojetí nacistů, ufonský stroj na výrobu nebeské many nebo šifru údajné Kristovy pokrevní linie v podání knih Dana Browna. Se symbolem Grálu pracuje několik neortodoxních náboženských společností, ale nachází své místo také v dílech významných psychologů, především Karla Gustava Junga a jeho žáků. Vraťme se však ke kalichu, kterého používal Kristus. Mohla se tato relikvie skutečně zachovat? Hledání svatého grálu bylo největším dobrodružstvím středověkých románů, ale i neodolatelnou výzvou pro řadu novodobých badatelů, kteří s jeho nalezením spojovali své životní touhy a naděje. Pozorní čtenáři grálských románů ovšem vědí, že k této záhadné relikvii bylo vždy třeba přistupovat s bázní. Tu promluvil hlas: nevcházej, neboť to ti pro veliké hříchy není dovoleno. Vejdeš-li přesto, budeš toho litovat. On však přece vstoupil a přiblížil se ke stříbrnému stolu, na kterém spočíval grál. V tu chvíli byl jakousi nehmotnou silou sražen na zem a nemohl se ani pohnout. To proto, že vstoupil do jasu grálu Jisa nečistý. Přesto byli mnozí hledači odhodláni zmocnit se grálu stůj co stůj. Jedním z nich byl v minulém století i německý archeolog Otto Rahn. V roce 1934 se stal členem nacistické společnosti Ahnenerbe SS a získal pro svůj výzkum podporu samotného Hitlera. Svatý grál, jak se zdá, neobjevil a pokud ano, osobní štěstí mu nepřinesl. V roce 1939 záhadně zahynul v Tyrolských horách.
Rán se domníval, že grál byl ve středověku majetkem sekty Katarů, která se ve 13. století těšila mimořádnému vlivu v kraji Languedoc na jihozápadě dnešní Francie. Stopy svatého grálu však vedou spíše na východ, do chrámu Hagia Sophia v Konstantinopoli. Zásadní svědectví o tom přináší právě zmínka ze staroslověnského životopisu svatého Cyrila. Jde o nejstarší a nejkonkrétnější zprávu o existenci svatého grálu v kontextu celé světové literatury. Jest pak v chrámu Hagia Sophia pohár z drahokamů, dílo Šalamounovo, na němž jsou napsány verše písmem hebrejským a samaritánským, jichž nemohl nikdo přečíst ani vyložit. Filozof Cyril jej však vzal a verše přečetl a vyložil. První verš zněl: číše má, prorokuj, dokud takto je hvězda. Buď nápojem pánu, prvorozenci bdícímu v noci. Druhý verš: pánu na okoušení vytvořena ze kmene jiného. Pij a spij se veselým a vzkřikni aleluja. A konečně třetí verš: hle kníže, i uzří všechen zbor slávu jeho a král David uprostřed nich. Potom bylo napsáno číslo 909. Cyril je přesně rozpočetl a nalezl, že doba od 12. roku vlády Šalamounovi do narození Kristova trvala 909 let. Bylo to proroctví o Kristu i o budoucí misii obou bratří u Slovanů na Velké Moravě. Pro středověké křesťanstvo byl grál nespochybnitelným symbolem úcty k Eucharistii, tedy ke chlebu a vínu, jež jsou v obřadu mše svaté opakováním slov z poslední večeře proměňovány v tělo a krev Kristovu. Vliv na růst této úcty měla událost, ke které došlo kolem roku 700 v italské obci Lanciano. V tamním kostele svatého Longina na sebe při mši vzala chlebová hostie podobu skutečného lidského masa a v kalichu se místo vína objevila krev. Obojí se uchovalo dodnes. Moderní průzkum potvrdil, že skutečně jde o maso lidské, část srdečního svalu, a lidskou krev shodné skupiny AB, a je zajímavé, že stejnou skupinu vykazují i krvavé skvrny na známé relikvii turínského plátna. Následkem zpráv o zázraku v Lanciánu a dalších podobných jevech ustanovil papež Urban VI. Církevní svátek Božího těla Corpus Domini. Není divu, že v téže době vznikají první rytířské příběhy o svatém grálu a na různých místech se objevují posvátné nádoby, které jsou s ním identifikovány. Brzy také vznikají dohady, zda je pravým grálem kalich z Valencie, z Janova či odjinud. To ale není podstatné. Pravým svatým grálem je totiž každý mešní kalich. Zpřítomnění věčnosti mezi námi. Svatý grál, symbol věčného života a sebeobětující se lásky, nás vždycky znovu bude probouzet touhu po tajemství a nesčetné otázky. Naschledanou při hledání odpovědí na některé z nich. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.